Vítám vás mnoho další videa a dneska to budou Skywarsy. OK, a jdeme se někam připojit. OK, už to teda startuje. OK, už to teda startlo a jdeme se vybrat nějaký ty věci. OK, ohnězdornost, tak já to takhle hezky po sobě hodím. A OK, helma a chestplate, tak se to hnedka takhle hezky nandáme. OK, šípe a sněhový koule. Boty, super. A teďka počkáme, jestli někdo bude stavět, že bychom ho, tamhle třeba týpek, je tam týpek, tak třeba bude stavět a můžeme ho schodit těma koulema, jestli se nám to povede a už tady po mně někdo hází něco. OK, koule, super, no tak. OK, tohle mě chybělo, no. Jo, má Ender Pearl, takže jdeme do něj. Počkej, proč hejtuju sekeru, když mám meč? Taky nechápu, a proč za mnou jde zombík? Super, žijem. Super. Věci rychle. Pojďte ke mně. Ok, rychle. A kalhoty. A měl u sebe ještě jednu enderperlu, takže super. A najíme se toho masa, protože nemáme moc životy. Ok, super. Doufám, že sem teďka někdo nepřilítne na ty enderperle a nezabije mě tady. Ok, a jdeme se takhle pomalinku jakože stavět na střed. Mám Ender Pearl, ale nevím, proč se stavím, ta jedno, budeme si ji nějak šetřit, radši. OK, ale teďka bych se portnul na ten střed. A tohle se teďka docela bojím, no, ale uvidíme. Jdeme na ten střed, hop. Oh yes, mečík. A jo, máme jablíčka, super, takže rychle se najíme. OK, helma a boty, takže helma, botky. A tady máme co? OK, jablíčka vezmeme, meč, jaký máme? Jo, tak tady to bude lepší, super. Budky tady sebereme to prostě, co bylo na tom meči. Co tohle? Pryč, s tebou, pryč. Yes, dali jsme ho. A najíme se rychle jabka. OK, super, a co to bylo tohle za meč? Oh, yes. Hodně dobrý. Třeba dne 4. OK, budky dobrý máme. OK, kalhoty je takhle lepší trochu. A ještě si najíme toho jabka. A spítka, jo, tak to po sobě hodíme. OK, jo, a tamhle je týpek. A má tam svýho, co to je, kurva. Já jsem zapomněl ten název, to je jedno. OK, tady to se takhle hezky nandáme. A co pak týpku? OK, nemáme jak se k němu dostat, jo, on je schodí, jestli půjdu nějako k němu. Takže já si půjdu takhle druhou stranu. OK, budeme pod sebe stavět TNTčka. OK, ojojoj, tak teďka pojď. Si to zasloužíš, OK, super. OK, tamhle se někdo staví, takže jdeme k němu. Pojď. Bych na nich neměl moc stát, OK, super. OK, yes. A OK, yes, vyhráli jsme. A tohle by pro tohle video bylo všechno, jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odber, koment a čau.